noblesní učenec v pravém slova smyslu. A role model representing a rare combination of greatness in science and humanity. Professor Josef Paldus is the most deserving candidate for the Neuron Lifetime Achievement Award for his groundbreaking work on quantum theory of meta-electron systems. Vědecká kariéra Josefa Palduse začala v oblasti teoretické polarografie. Especially important are his development of the unitary group approach, which revolutionized electronic structure theory in the mid-1970s, vastly simplifying computations of accurate atomic and molecular wave functions, and that means molecular properties. S Jiřím Čížkem formulovali matematickou stabilitu zcela zásadní metody kvantové chemie, to je metody Hartleeho a Fouka. Díky jejich formulaci je tento problém denně bezproblémově řešen tisícovkami teoretických chemiků a fyziků na celém světě. Zásadní přínos profesora Palduse spočívá ve formulování matematického aparátu metody spřažených klastrů. Zavedení metody spřažených klastrů do výpočetní chemie patří zcela určitě mezi nejvýznamnější vědecké objevy a počiny druhé poloviny 20. století. To krásné na Josefu Paldusovi je to, že na rozdíl od některých teoretiků má představu také o té chemické nádejničině, která je s tím spjatá. Je to člověk mimořádně talentovaný na fyziku, matematiku a dobře znalý chemie. Těch není moc. I had a distinct pleasure to work with Professor Paldus at the University of Waterloo in Canada. I met an approachable, charming and engaging professor, always having time to work on new ideas and always ready to patiently answer every question I might have. Mě velice upoutalo před mnoha lety, když mi volal Josef Koutecký. Rudolfe, my bychom ti rádi přivedli ukázat novýho studenta. Já jsem říkal, no dobře, přijďte. Na něm bylo to hezké, že měl způsoby opravdového gentlemana, ale víte, na to, jak je někdo dobrý, pokud o tom jeho oboru něco víte, tak to se pozná velmi rychle, tak říkajíc, jak hubu otevře. A cítil jsem, že hovořím s mladíčkou, ale autoritou. No a to zůstalo celý život a ve světě to bylo oceněno a proto je ve světovém měřítku pokládal za bytost velice renomovanou.